Kubo, ty jsi tady největší frér. Jaký je tvůj oblíbený programovací jazyk? Já programuji jedině, zásadně v Ostra Javě. Co to je? Programovací jazyk, který pochází z Havířova. Je postavený na Javě, akorát třeba místo for loopu je Farat. A vlastně místo předníku se dává pít. A to když vypípáte. Pane kolego, jaký je váš oblíbený programovací jazyk? Anglický. Pěkně, děkujem. Co je tvůj oblíbený programovací jazyk? Já jsem nikdy neprogramoval, brácho. Takže C#? Jo. Děkujem. Pane kolego, co je těžší? Kilo peří nebo kilo cihel? To je těžká otázka. Děkuju. Jsem mega dobrý. Jakoby tohle, jestli na Instagramu nebude mít 8 lajků, tak už nevím. Pane kolego, co je váš oblíbený programovací jazyk? Python, Proč? protože je jednoduchý na naučení. Děkujeme. Pane kolego, co je váš oblíbený programovací jazyk? Já jsem naposledy na gymnáziu dělal v C# a v ničem jiném jsem v životě nepracoval. Respekt. To už je třetí C# tady, tyjo, to je... Váš oblíbený programovací jazyk? Blender. Respekt.